Tady se ten život nezastaví. Dobrý den. Dobrý den. Takže potřebovali bychom do hotelu pup. Ano. Já vás zdravím, jestli pak víte, kam jste vlezli, kucí. Ano. Víte? Vím. Tak já vás vítám tady u mě v taxiku, pravidla jsou jednoduchý, já mám připravený peníze, vy vědomosti, když třikrát špatně odpovíte, tak vás prostě... Yes. Je to jasný? No a když si nebudete vědět rady, tak zvednete telefon jedenkrát a můžete si zavolat někoho o pomoc. Druhá možnost je, že stáhnete okýnko a zeptáte se někoho na ulici. Já peníze mám, vy se připoutejte. Sláva na zdar výletu a můžeme vyrážet. První otázka za 500. Jestli byste věděli, co je to skanzen? No, historická vesnice, remake, jakoby starý vesnice, muzeum takový. S tím se dá souhlasit, ano. V roce 74 vznikla organizace, která se zabývá ochranou životního prostředí a přírody vůbec. No a jmenuje se podle jednoho pravěkého bíložravce. Můžete telefonovat. A nebo jeden život ztratit a prostě posvištíme dál. Asi posvištíme dál. Tak asi jo, no. Posvištíme dál. Tři hnutí Brontosaurus. Tak další otázka za 500. Jak se jmenuje město, které v minulém století neslo jméno Gottwaldov? To je Zlín. Ano. Kolik karátů má ryzí zlato? 24. 24, no. Není to 14? Není. 4 je lepší, ne? Je to lepší? Je, jo. Ano. Jak se jmenují skály, které lemují to Klabe od Děčína až po Hřensko, to znamená vlastně po státní hranici? Už volám. Komu voláme? Voláme Honzovi Drápalovi, učitelovi. Učitelovi? No, jest. To je dobrý. To je Petraškovec, ale potřeboval bych vědět, jak se jmenují skály, které lemují Labe od Děčína po Hřensko. Jakýže? Labské pískovce. Tak jo, tak ho pozdravujte. Tak díky moc, jsem v taxíku, jo. Tak díky, čau. Výborně, to je šikovný učitel. Co učí? Zeměpis. Oh, jo. Jsou to Labské pískovce. 2000. Nešel bys to? Ne, vůbec. Kluci, co děláte takhle normálně, když nejezdíte taxíkem do Hare? Kina. Fakt? No, jako jasně. Promítačky? No jasně, tady jsme na festivale a zajišťujeme technickou podporu a tak. To je dobrý. No já to teďkon taky takhle pomáhám promítat a jinak dělám ve skladu. Přímo vidíte to? Jsou takový bratři Limiérové v Čechách. Jan Neruda přivezl do Čech z Paříže první román Žila Verna. Bylo to v roce 1863 a já bych chtěl vědět, který román Žila Verna to byl. Psal tolej, se nedáme. Se nedáme dohromady, co? To či ne? Ještě ne. Petraškovec. To nevím. Co? Tak, ale budu chtít vědět odpověď. No, já se obávám, že to nedáme, no. Ztrácíte druhý život, je to tak? Život, no. Bylo to 5 neděl v balonu. Musím končit. To ani neznám. Je to tak? Mám velký díry. Cože to bylo? 5 neděl v balonu. A máte jeden poslední život. Ve kterém národním parku se nachází Černé jezero v Čechách? Černé jezero je na Šumavě. Je to správná odpověď. Další tisícovka. Věděli byste, z jakého rodu pocházel Rudolf II? Druhý byl. Ne, počkej, nebo jo? No byl, no. Habsburkové? Ano. Tak je to správně, ano. Byl to Habsburg. Chtěl bych sem vědět, kdo složil známou operetu Polská krev. Máte ještě jednu nápovědu? Máme nápovědu. Chcete? Tady asi, jestli to víme. Tady ty tři? Tady ty tři, no. Dobrý den, můžu se zeptat? Potřebovali bychom vědět, kdo složil známou operetu Polská krev. My vám vůbec nic neřekneme, ani vám neponadíme, jeďte domů, kvůli čtete. Jakou operetu? Polská krev. Polská krev. Ten taxík, jak je v Co si děláte,
Nevíte? Nevíte. No tak to jako polská krev, nebyl to... Nevidíme! Počkej, kurněte, jsem to měl na jazyku. Ještě nás se nic dělat. Tady jsme se odpověď nedozvěděli. Kucí, měli jste docela... Je to pech. No, to jo. Ale vypadali slušně. Vypadali slušně, ale to byla jich odvrácená alkoholická tvář. My ty zkrátka musíme odpovědět. Ano. To jo, vůbec ne. Já přemýšlím Dvořák, no, takže. Kluci, mám pro vás takovou špatnou zprávu. Vy jste sice tam, kde jste chtěli být, to znamená, že jsme právě před Grand Hotelem Pup, ale to je tak všechno, co vám dám, protože to je špatná odpověď, byl to Oskar Nedbal. Poslední otázka, mrzí mě to, ale je to tak. Kluci, dávám tady na památku každému přívěšek, jak budete opravovat promítačku, tak tady můžete mít jeden každý jakouhle makrošňůru. Dejte se hezky. Díky moc, ahoj. Díky. Čau. Parádička. Mějte se. No škoda, to vám řeknu. Kluci to měli tak hezky rozjetý, navíc skoro promítači, takže stylové u Karlovarského filmového festivalu, ale dostali jenom šňůrku. Ale to, že dostali šňůrku, ještě neznamená, že by se měli oběsit, jo. Už to víte? Oskar Nedbal! Vždyť jsem vám to chtěl říct. Mějte se hezky!